Jenom bych chtěl, abyste věděli, že jsem teď natáčel nebo streamoval a bylo to super. Ano, bylo to opravdu super. Jenže stala se jedna věc, že najednou mě nefunguje ani stream, nefunguje mi nic. Nemůžu natáčet nebo streamovat, protože to tam nějak, nevím, prostě to tam, já jste možná taky to viděli, u mě to taky bylo na mobilu, že nějaká chyba, nevím, nefunguje to, tak to chci hned teď rychle vydat, abyste to věděli, protože je to divný. Je to opravdu segra divný, nevím, ale nefunguje to, takže se za to omlouvám, chtěl jsem, aby to byla sranda, vlastně jako místo těch 60 odběratelů, jako když tam je 59, ale to je jedno, ale jenže to nejde. Já vím, prostě jsem si takhle dal jenom ten mobil narychlo, chtěl jsem vám to jenom říct, aby se to hned věděli. Tak prostě to je dneska ode mě všechno a budu moc rád samozřejmě za like, odběr, sdílení tohoto videa, no, spíš jiných videí a uvidíme se příště u něčeho jiného. A ještě počkejte, já jsem chtěl jenom říct, že vydám nějaký videa třeba z Minecraftu nebo ještě nějaký starý videa, docela dost starý teda. Tak abyste věděli, že to má být starý video a ne nějaký nový, protože proto. Takže abyste to věděli. Tak. A ještě třeba jiný, nemyslím jenom Minecraft. Takže uvidíme se příště u dalšího videa a čau!